Ve Vřesině si paní učitelky se svými mladými školáčky připravili k oslavě 60letého výročí její školky překvapení pro představitele obce a rodiče. Na cvičování trvalo zhruba tak měsíc. Horší bylo to vymyslet, to téma, ten námět. Nastřádat všechny kostýmy, poprosit rodiče, aby nám s tím pomohli, nahrát si nějakou hudbu, vymyslet to, jak to za sebou půjde. Tentokrát to bylo velkým potěšením, protože pokaždé se tam přidalo něco nového, hezkého, vždycky tam vznikla nějaká taková pěkná situace, která se pak už bohužel neopakovala, ale to by, kdybychom to měli opakovat víckrát to vystoupení, tak vždycky byste viděli něco jiného a nového. Všichni se sešli v tělocvičně místní základní školy, která byla vyzdobena fotografiemi dětí z prostředí školky. Zároveň jsme celý rok připravovali fotografickou výstavu, která bude ještě k vidění v Hlučíně v kulturním domě. Připravili jsme také sborníček plný fotografií, výroků dětí a článků. Kantorky s dětmi se cvičily pohádkové a písničkové pásmo. Účastnili se všechny děti od těch nejmenších po nejstarší. Tak já jsem úplně příjemně šokován, jak nádherné vystoupení k té oslavě 60 let trvání školky. Jsem velmi mile překvapen. Děti jsou vždycky milé, ale v takových krásných kostýmech a tak pěkně nacvičená čísla, hudebně doprovozená, byla opravdu krásná. Chtěl bych poděkovat za to, jak ten pořad připravili, jako měli hezky nachystané, a chtěl bych taky poděkovat za celých těch 60 let, za to, jak se věnují dětem. Je to zásluhou paní učitele, které se jim věnují a opravdu věnovali spoustu času a trpělivosti. V jejich podání jsme zhlédli zpívánky večerníčkových písniček. Rodiče zazpomínali na mladá léta s disco písničkou, na které děti předvedly roztomilý taneček. Do programu se samozřejmě zapojili i paní učitelky v rolích rytíře z Brtníku nebo rádců z pohádky Pyšná princezna. A ten výsledek se dostavil, protože se to všem určitě moc líbilo. Připravili jsme si dobrou náladu a doufám, že se to přeneslo i na ty ostatní lidi. Děti měly připravené krásné zpívání a tancování s pohádkami a diváci byli mile překvapeni, s jakou bravurou to všichni zvládli. Já jsem moc ráda, že přišlo tolik maminek, tatínků a že přišlo i tolik hostů. My to dělali proto, aby to vidělo co nejvíc lidí a potěšilo co nejvíc lidí. Po ukončení pásma byl přinesen dort, jehož svíčky sfouknul starosta s ředitelkou školy. Určitě bych chtěla poděkovat obecnímu úřadu za skvělou spolupráci, nejen co se týče provozu, ale toho technického zázemí. Jsem rád, že byl plný dům dneska, že by přišlo tolik rodičů a uvažoval jsem, kde sehnat ten kompresor, abychom tu stávající tělocvičnu někde nafoukli. Mám naději, že se nám podaří tělocvičnu zvětšit a vůbec i zvětšit i trvalé kapacitu mateřské školky, protože o školku je zájem. Dočasně na 2 roky máme výjimku, že máme oddělení i v bývalém Palečku, tam je momentálně 12 dětí, takže kapacita je 62 dětí současná. Chtěli bychom alespoň na 65 dětí zvětšit a doufejme, že se nám to podaří během roku. Chtěla bych poděkovat paní ředitelce základní školy, která je i naší ředitelkou od té doby, co jsme jedním právním subjektem, která nás podporuje, fandí nám, vždycky nám pomáhá. Chtěla bych poděkovat rodičům, Sdružení rodičů KRAS, kteří nám v každém případě poskytují obrovskou podporu. Z Vřesiny Lenka Racko.